Dneska si ukážeme sušený ovoce. A kromě ovoce se mrkneme ještě na chia semínka a kakao. A výživový speciál s číslem 27 může začít. Jdeme na to. Takže jak jste si všimli, tak tady máme nějaký zástupce sušených ovoce. Vyrábí to vlastně značka Purašana, jestli to čili Purašana, možná. Něco takového, je to vlastně belgická značka, říkám to dobře. Přesně tak, je to firma založená v Belgii. Přesně tak a mají vlastně spoustu výrobků. My jsme se tady vzali pár zástupců, něco právě z toho ovoce a něco právě i jakoby jinýho, jako jsou třeba chia semínka nebo kakao. No a v dnešním výživovém speciálu vlastně rozebereme, jak třeba byste měli přemýšlet nad chia semínkama, anebo jestli byste měli třeba i zařadit nějaký sušený ovoce, řekněme si něco o tom zpracování, jaký metody vlastně sušení toho ovoce se dělají, jaký vlastně existují, no a jaký vlastně používá Purašana výrobce. Takže obecně můžeš, Luky, říct k tomu nějaký Nějaké věci. Takže vlastně standardně majorita ovoce se konzumuje v čerstvém stavu. Nicméně člověk hledal vždycky metody, jakým způsobem si to uchovat. A ten důvod je jednoduchý, protože ovoce je zejména že jo, léto, podzim, podle typu. A zima, brzký jaro, tam prostě není nic, jakoby, co se týká ovoce. A právě metoda sušení je jedna z metod, která je schopná určitým způsobem zachovat nutriční hodnoty. Těch sušení máme samozřejmě několik typů už v současnosti, takže není to takový, že to prostě hodím do trouby a udělám křížely. Já tě zastavím jenom, já vím, že jsou tepelní úpravy, že jo, kdy se to dá vysušit za tepla a pak jsou jakoby způsoby, řekněme, mražení, kdy se to dá prostě, jakoby, řekněme, zachovat víc ty živiny, jestli mám pravdu, jo, protože já nevím, no, jak to funguje. Zkus to vysvětlit, jaký jsou ty metody. Těch metod je celá řada a možná se to dá rozdělit na tři základní skupiny, to znamená, jakoby, sušení při vyšších teplotách, jak je zase několik typů druhů, protože máte třeba do 100 stupňů na 100 stupňů Celsia, pak máme právě třeba tady ovoce, které je sušeno jakoby raw metodou, to znamená, to by mělo být do nějakých 45 stupňů Celsia, kdo si to chystá sám doma, tak někdy používá do 42 stupňů Celsia, někdo do 37 stupňů Celsia. A pak máme vlastně to sušení s mrazem, že jo? To znamená jakoby sublimačně. A to je vlastně metoda, kdy se šokově zmrazí vlastně ovoce, zelenina nebo vlastně ten materiál a vlastně ve vaku dochází k odpařování potom té vody. Takže jakoby, to jsou ty základní metody, samozřejmě tím, že já něco takto upravuji, tak vždycky dochází ke ztrátě nutrientů. Tam těch nutrientů dochází tam i ke ztrátám aromatických látek a tak dál. Důvodem je ta věc, že vlastně tam musí uniknout vlhkost, mění se vám to tam prostě na plyny, na páru a vlastně ta vlhkost vám vynáší ven aromata, dochází tam k oxidaci a tak dál. Takže tu metodu si úplně odmysleme. Máme tady vlastně metodu, která by měla být raw, to znamená, to sušení by nemělo přesáhnout nějakých 45 stupňů Celsia. Tím pádem v těchto produktech by měly být zachovány enzymy, to znamená, mělo by se svým způsobem jednat jakoby o živou potravinu v pozovkách. A potom máme jakoby to sušení tím mrazem, jo, sublimační metodu, kdy vlastně to zase zachovává třeba maximum vitaminů, maximum antioxidantů. Nicméně zase nevím, jestli to zařadit právě mezi to raw, protože tam je to vlastně zmraženo totálně na jako minus 50 a víc stupňů Celsia. Takže to už je jakoby metoda jiná. Nicméně, v čem je tady tato firma jiná, tak ta vlastně tady spojuje dvě věci. Jednak biokvalitu, to znamená, mělo by to zase splňovat nějaký legislativní věci, co se týká pěstování, používání vlastně hnojiv, používání herbicidů, pesticidů, čistoty a tak dále. Takže už to bylo, plus, by nám mělo značit, že to je kvalitnější. Že? Přesně tak. Plus vlastně ta raw metoda, to znamená, to je zase pro vyznavače živé stravy, kdy to sušení prostě je poměrně šetrné. Takže enzymatický pochody by neměly být nějakým způsobem přerušeny. Já jsem právě slyšel, že tyhle ty vlastně ovoce je namáčený do čusu, ano, a pak je teda jakoby nějakým způsobem mražený. Aby právě zachovalo jednak ten tvar, takže to není vysušený, můžeme si zkusit jedno balení třeba rozbalit a podívat se, jak to vypadá, jak to chutná, můžeme ochutnat, není problém, ale prostě zachovává to tvary, proto je to potom takový nafouklý, že jo.
a hlavně zachovává to veškerý ty živiny. Jo? Protože já bych řekl koupit... na téměř všechny, protože vždycky jako lidi se ptají, co se tím sušením teda zničí. Tak ono má tam obecně pár procent poklesnou vitamíny a takovýhle, některý jsou stabilnější, některý míň. Nicméně to, co je nejméně stabilní, tak je vitamin C, kdy zase podle různých zdrojů ty ztráty jsou, řeknu, až 80%. Jo? Protože lišit se to může třeba v tom, jestli to ovoce je sekáno nebo není sekáno. Už tam mám prostě ztráty. Bude se vám to lišit, jak dlouho je to vystaveno vůbec oxidaci. Jo? Bude se vám to lišit způsob, jak je to vystaveno prostě té teplotě. Jak je to čerstvý, když se to zmrazí. To je taky, jak jsou ošetřeny ty plody, jak je vůbec prostředí při tom sušení. Takže někdy se třeba sušení provádí, takže se to nechá na nějakou teplotu, potom se to opět schladí, potom se to znovu tak, aby se vyrovnaly tepelné spády. Takže jakoby těch metod je fakt hodně. Ale ty ztráty mohou být až 80% vitaminu C. To je vlastně jedna z těch látek, co se v takhle výrazném množství ztrácí. Tou druhou látkou budou vlastně rostlinné karoteny. To znamená, tam se hovoří o ztrátě zhruba nějakých 50%, nebo maximálně nějakých 50%. Takže tyhle ty dvě látky, jenom tyhle ty dvě skupiny látek, mají vlastně ty ztráty nejvýznamnější. Ten zbytek můžeme považovat, že tam prostě je, dejme tomu, téměř neměnné množství. Takže to je asi ten... jak nahlížet prostě na sušení. No, takže vlastně tyhle jsou i dražší produkty, pak jsou jakoby šetrnější. A tady je to šetrnější, to prostě v té rokvalitě, v té biokvalitě. Oni se vlastně tady chlubí, že jsou nějak certifikovaný i. To musí mít certifikace, protože kdo že ho chce tvrdit nějakou biokvalitu, tak to znamená i tu věc, že by měl splňovat nějaká legislativní kritéria, což obnáší i státní kontroly, nejenom řeknu kvality těch produktů, ale tam se testuje třeba i půda, pěstují se rostliny na přítomnost třeba bakterií, na přítomnost třeba některých hub, plísní a podobně, protože ono to není jenom o tom, že tam nebudu používat nějaký hnojiva nebo nějaký pesticidy, pokud tam nebudu používat, tak já musím nějak zajistit samozřejmě, abych tam neměl prostě plísně, protože to jasný, škodí taky. Jasný. Jo, takže to by to vlastně mělo vždycky splňovat. Mm-hmm, takže by to mělo být de facto vevnitř i čerstvý. Čerstvý, plný vitaminů, s minimem úbytku vlastně těch látek, který potřebujeme. Přesně. A ještě by to mělo držet ten tvar díky tomu, že se to namáčí tedy do toho džusu. Že? Ten je tam i použitý jako sladidlo, jo, protože ono hodně ovoce prostě nemá třeba tu chuť úplně jakoby dobrou, řeknu. Mm-hmm. Jo, takže já nevím, třeba rybíz, že jo, když si dáš takhle, tak ne každý úplně třeba kyselost má rád. Jasný. Zatímco když si to prostě upravíš nějak, tak vlastně to máš jako aspoň nějak trochu osazený. Tady vlastně jako sladidlo jsou používané ty džusy, to znamená použije se jiný zase typ ovoce s vyšším obsahem sacharidů a ta výsledná směs potom přidávat, nemusí se tam prostě přidávat normálně cukr, ale je tam prostě přidávat. Mám otázku, kterou určitě budou i zajímat jako diváci, že jo, prostě použití těchto vlastně sušených plodů, že jo. Můj osobní názor je takový, že sušený plody, takto upravený, bych používal právě jakoby zima, jo, prostě kdy já nemám úplně přístup ke kvalitnímu ovoci, ke kvalitní zelenině. Protože jedna věc je, pokud vám to roste někde na zahrádce, druhá věc je, pokud se to někde pěstuje ve skleníku a jo, jakoby obsah nutrientů je prostě jiný. Kdo nevěří, zkuste si vypěstovat rajče doma a zkuste si pak koupit rajče tady. A kdyby si to doporučil klientům? A tak třeba se to mají dát do tvarohu, nebo mají to dát k večeři, to k snídaní. Široký, může to být klidně, jako, když se podíváte na sušený ovoce obecně, tak se vyznačuje my vlastně... se podíváme i na složení nutriční za chvilku detailu, jako, takže... Přesně, ale jako obecně jakýkoliv sušený ovoce má vždycky vyšší obsah sacharidů. Hmm. Proč? Protože dominantní složkou je voda, některých typů třeba 80% umelounu, třeba ještě víc, jo? A tu, když odpaříme, tak vlastně dojde ke koncentraci těch sacharidů, to znamená, máme třeba až 80% obsah cukru vlastně v tom v produktu. Tím pádem s tím zacházíme, jako řeknu, se sacharidákem, prostě se sacharidem s mysli tyčinkou, takže já to můžu dát takže do jogurtu ráno, prostě rychlá energie, před tréninkem, je to rychlá přesně. Energie, přesně, může to dát do vloček, že jo, třeba se to tam dá doosladit, jo, to někdy taky doporučuji, prostě záleží, jak ten člověk má sestavený jídelníček, pokud mi tam chybí sacharidy, tak já tam prostě dám třeba lžičku sušeného ovoce, jo, můžu dát prostě brusinky, můžu dát prostě něco jiného, můžu tam dát prostě goji, jo, to už je. Takže takový dochucovadlo, určitě asi ne úplně na noc, jako by vychroupávalo.
asi ne, je to fakt sacharidy. Je to fakt energický nálož, jo. Jsou to sacharidy, takže říkat, jako no. Asi si nevezmu. Ale jako po tréninku co ještě někdo chce doplnit energii. Může to být jako možnost. Pač někdo ty doporučuješ třeba banán nebo jabko nebo něco. Jak komu, no. Prostě kdo zase honí svaly, tak prostě asi nějaký rychlejší typy sacharidů, ale pro normální lidi, jako který prostě nebude řešit úplně nějaký co nejrychlejší sacharidy a podobně, tak to může být jedna z možností, jako přesně úplně tak. V klidu. No, asi se podíváme na ten detail. Můžeme mrknout. Jeden balíček. Znám tady třeba borůvky. Jo, takže jak jsem říkal, že vlastně sacharidu je tam poměrně vysoké množství, takže tady vidíme, že to nějakých 77,2 gramů na 100 gramů produktu, to znamená 77%. Jednoduchých sacharidů 51%. Jo, to znamená opatrně s tím, prostě je to koncentrovaná forma energie. Je to opravdu rychlá energie. Je to rychlá energie. Jo, jestli tam bude, zřejmě tam bude fruktóza. Tady jsou nějaké ikonky, tak možná můžeme probrat i co to znamená. No, takže to neobsahuje soju, tak to bych v borůvkách fakt asi nečekal. Laktóza, že jo, v mléce, to je další gluten, takže to jsou nějaký pšeniční lepek. A že to je veganské, no prostě spíš nám to říká něco o čistotě zpracování, protože řada zpracovatelů zpracovává na jedné lince různé typy produktů. Tím pádem oni potom mají, že jakoby v popisu může obsahovat stopové množství. A teď vám vyjmenují, že tam budou arašidy a že tam bude prostě sušený mlíko a podobně, protože oni mají jednu linku, ve které chvíli balí třeba proteiny, že jo, pak tam balí prostě něco jiného, pak tam balí zase něco jiného. A samozřejmě nedá se to zdezinfikovat totálně všechno, aby tam vůbec nic nebylo, takže tam prostě mají uvedený tady toto. Tady zřejmě na téhle lince nedochází k žádnému jakoby míchání různých typů produktů. Takže zase prostě trošku lepší kvalita pro lidi, co vyznávají nějaký alternativní výživový směry jako veganství, tak úplně bez problémů, protože to rovnou říká, nemáme tam žádný mlíko, je to prostě pro vegany vhodný produkt. Jasný. Jo, takže se taky občas lidi ptají, jestli budeme něco dělat takový dlouho, nějaký výživový speciál budeme věnovat přímo veganům nebo vegetariánům. Můžeme, jako problém to asi není, jo, protože víš asi, že občas jako já nemám problém se týden stravovat jako vegetariánsky, někdy vegansky, že jo, takže jako ne, že bych teda byl vegetarián, vegan, já vždycky říkám, že steak si teda ujít nenechám, ale jako problémy to nedělá, vaříme tak doma, prostě recepty někdy, co vyhazujeme ven, tak jsou vyloženě veganský. Takže jako můžeme prostě něco takového udělat. Dobrá. Takže jsme nějak vzali to ovoce. Jinak ještě použití. No. Vždycky je dobrý se podívat, co od toho očekávám. Prostě asi víte, že každý ovoce má trošku jiný složení. Něco je prostě víc jakože chuťovka. Jo, to jsou prostě třeba jahody. Na druhou stranu třeba goji. Můžete vědět, že obsahuje prostě antioxidanty, zajímavé borůvky taky. Takže ty třeba, že jo, na oči mají vyšší množství luteinu. Že jo, takže je dobrý pak už se podívat na konkrétní produkt, když už si třeba chci oni těch výrobků mají opravdu hodně, no. Jo, takže si vyberete prostě, co konkrétně potřebujete, tak to prostě jakoby najdete pod řeknu, tou, že si chci třeba osladit jogurt, no, tak si vyberu něco sladšího, a se podívám, co se mi prostě z toho líbí a to tam vlastně, to tam vlastně šupnu. Nicméně kromě ovoce vlastně ta firma dělá i různý semínka. Dostáváme se právě třeba vysoce oblíbeným vlastně chia semínkům, který jsou zase v biokvalitě. A můžeme se podívat rovnou i na to nutriční složení, klidně, jasně. Než o nich něco budeme říkat, tak to už bude něco napovídat. Jo. Ono se tomu říká v uvozovkách potravina běžců, protože mezi běžci je to vlastně hodně rozšířená potravina. A nutričně to asi bude zajímavé, že jo, je to přírodní potravina, takže zase má široké spektrum jak vitaminů, tak minerálů. Ale zajímat nás bude také z důvodu přítomnosti omega-3 mastných kyselin. To znamená omega-3, pozor. Kyselina alfa-linolenová. Přesně tak, to, co nám chybí. Takže my jsme se o tom bavili někdy v minulosti, že omega-3 bychom řešit měli. A jako jeden ze zdrojů zde byly právě uvedena chia semínka. Takže zde máme konkrétního zástupce. Když se podíváte na to složení, tak vlastně vidíme, že obsah tuků vlastně v tomto produktu je nějakých 31% a tuším, že, nebo se podívám, že nevím z hlavy, nebo z hlavy je tam nějakých 60%, nevím, jestli tady mají jakoby napsány konkrétní hodnoty, ale u těch chia semínek jakoby z obsahu tuku zhruba 60% bývá zhruba omega-3 mastné kyseliny. Jo, nebo ta kyselina alfa-linolová. Takže vlastně ve 100 gramech můžeme počítat, že to bude třeba nějakých 17-18 gramů této zajímavé látky, nebo těchto zajímavých látek.
Takže je to jako jeden z těch koncentrovanějších zdrojů. Ještě třeba řekni, jaký máš přímo názor ty osobní a zkušenosti s Čial Semínkovou. Tak já jakoby zase omega 3 doplňuji z jiných zdrojů, nicméně neříkám, že či já prostě nepoužívám občas, protože oni a se jak dají... se to používá, to se nějak nechá dotnat, nebo úplně jakkoliv, se jogurtu, může se to třeba hodit jako dost často do jogurtu, dost často se to dá hodit prostě třeba i do mysli nebo do voček, prostě ráno, když už si tam hážu sušený ovoce, hodím si tam prostě chia semínka. 15 gramů na den, to je v pohodě. To je v pohodě, jako. No. Jo, protože z 15 gramů... To jsou tři malý čajový říčky. No, to je jakoby úplně bez problémů, takže to si tam prostě můžu dát. Někdo z toho i peče. Nicméně zase čím vyšší teplota, tím vyšší degradace omega-3 mastných kyselin. Takže pokud to chcete opravdu používat z toho důvodu, aby vám to něco dalo a máte už tady potravinu, která je v raw kvalitě, no tak asi bych z toho prostě nepekl a opravdu připravoval z toho ty věci spíš do těch 45 no, stupňů jako Celsia. Takže tam, když už to mám zachovaný při té přípravě, tak je škoda to prostě v tom finálním kroku zničit. Já jsem byl ještě upozorněný na to, že tyhle ty vlastně chia semínka jsou jiný než ty klasický, proto jsou o něco dražší. A mě by právě i zajímalo prostě, v čem jsou jiní, že jo? Pač tady vidím na obrázku, že jsou i bílí, já jsem je osobně tady ještě nerozbalil, ale určitě budou i vevnitř. Aha. Takže normálně, když si koupíš krámu jakýkoliv, tak jsou samozřejmě levnější. Nejsou úplně nejlevnější, jsou drahý. Tak, ale jsou jenom vlastně přefiltrovaný a tyhle ty mají čem i... Čem se liší kvalita? No, přesně tak. U chia semínek si dávajte pozor na zralost. To jo. Znamená, pozná se to prostě na těch semínkách, když si koupíte kvalitní a koupíte si nějaký levný, vysypete si to vedle sebe, tak uvidíte jako rozdíly, no můžete vidět prostě rozdíly, jak vypadá zralý, nezralý semínko, liší se to v barvě, jo? Takže ono se to těžko jako jsou tyhle asi tepe. Tyhle ty světlejší tak, třeba? To ještě ne, ne? Jo, to poznáme vlastně na těch tmavých. A ty světlejší, to je vlastně ta věc, že ty rostlinky, oni jsou v ozovkách teďka dva typy, jeden byl trošku vyšlechtěný. Protože si vlastně jistí lidi, nevím, co pěstuje v Americe, tak vlastně všimli, že občas je tam nějaký bílý semínko a začali pomalu vybírat ty rostlinky, které mají víc těch bílých a vždycky z těch bílých dělali zase bílý a vlastně začali pěstovat i rostlinky, které mají vyšší procento těch bílých semínek, ale nejrozšířenější produkce v současnosti je jakoby smíšená, to znamená, máte tam vlastně jak ty tmavý, tak ty světlý semínka. Ty světlý semínka ty asi by byly o hodně dražší, protože to by se muselo totálně prostě přebírat a vybírat. A ty jsou teda fakt jako kvalitnější. Jo, ještě, právě, že se dělaly i nějaký výzkumy a ty nutriční rozdíly byly minimální, takže tam pak je spíš rozdíl v kvalitě na základě toho, jak je to pěstováno. Jo. Takže jo. Tady zase máte tu biokvalitu tady biokvalita. A bude se vám to lišit na podnebí, na tom, jakou máte prostě půdu, jak se prostě lidi o ty rostlinky starají, takže na základě toho potom ty semínka mají lepší nebo horší obsah nutrientů. Jo. Ale není to podle barvy, tam jsou ty rozdíly opravdu v řádech asi 10%, jako co se liší mezi sebou, takže to jakoby není ten rozdíl. Takže chia semínka mám doporučuješ, abych i zařadil prostě. Jasně, prostě je to jeden z těch zdrojů omega 3. Jo, takže prostě kdo váhá, jestli si má brát prostě nějaký suplementy já nebo můžu, něco já jiného. Já můžu prozradit právě, že chystáme nový Muscle Fitness díl a tam právě budeme řešit omega 3, omega 6, takže se můžete určitě těšit. A zpět k těm chia semínkům. Takže chia semínka, dobrý zdroj omega 3. Přesně tak, jako ty se dají zařadit jako jeden z těch zdrojů, jo, někdo si ho změní, někdo chia, takže tady máte rovnou chia, myslím si, že už je v současnosti zná většina lidí. Jo, výborně. Takže. Tak asi to spoukrujeme, vezmeme i to kakao. Kakao třeba. Bude chuťovčička nějaká, protože zase si to můžeme dát něčemu. Jsou tam nějaký antioxidanty. Přesně, jako oni jsou ve všem, když to řeknu takhle. Jasně. Takže to je spíš se pak podívat jakoby na ty specifické hodnoty, to co hledám a prostě zvolit si tu danou sušenou potravinu, kterou prostě vegan, chci. To je přímo tady napsané, že to je pro ty vegany. To mají všechny. Tak dále. Jo, takže je to prostě zase fakt, aby se lidi... V bio kvalitě takhle. Můžete zkusit, pokud máte rádi kakao, tak můžete ochutnat, že jo. Jako, netuším, jak to bude chutnat, udělat ale určitě to, mysli, bude, určitě to bude hezky vonět. Borůvky či jak. A v kakao je kofein, ne? Pokud vím. Taky, no, přesně tak. Takže takový trošku nakopávač. Tak to jo. Záleží na množství, no. Takže asi by člověk toho musel sníst trošku víc. Výborný. Výborný. Dobře. Tak, teďka nevím, jestli vezmeme napřed ceny, anebo ochutnáme jedno to balení. Jak chceš, je to na tobě. Tak vezmeme ceny, za kolik se to dá pořídit. Okay. Já mám tady takový taháček, protože si to zase všechno nepamatuju. Takže všechny tyto produkty Purošana můžete najít na e-shopu actionfitness.cz. A řekneme to nějak postupně, takže tahle ta jahoda,
která má 150 gramů, tak stojí nějaký 300. Jo. 150 gramů, záleží zase, jak to budete používat, já netuším, jak by to mohlo dlouho vydržet. Většinou to použití jako není takový, že ten sáček s ním za večer. Jo, to by byla hodně drahá večeře, jo, až takový špatně použitá, ale pokud to mám v této kvalitě a mám to vysušeno, tak de facto stačí třeba nějaký v průměru, jo, ono se to bude lišit třeba nějakých 20 gramů té dané potraviny, takže vidíte, že třeba chia semínka je doporučeno. Já si myslím, 15, že bychom zrovna tu jahodu mohli ochutnat, aby jsme ukázali i divákům, jak to vypadá. A jak chutnáš, jo? Pardon. Tak, další, co tady máme, tak jsou borůvky. To tady nevím cenu, ale bude to podobný, taky kolem 300. Další, co tady máme, goji, takže goji taky nějakých 300, ale to je pořádný balení, jo. To bych si asi já osobně třeba nekoupil. No, ale zase na antioxidanty. Antioxidanty, ale tak zase je víc zdrojů, že jo, těch antioxidantů, nejsou to jenom tyhle ty, jo. Není, tak oni jsou tady, jo. Přesně tak, čia semínka stojí nějakých 100, 150 korun, jak stojí normální, ty je kupuješ, no, kupoval si je. Já ti zlavně neřeknu, nevíš. Protože já používám fakt jiný zdroje omega 3, takže jako... Já si myslím, že minimálně 100 korun stojí v krámu, jo, pač svým... No, ono se chce podívat prostě na tu biokvalitu a prostě přesně. Jakoby v rámci té kvality, jo, pokud to seženu prostě, takže to bude nezralý a horší čisto, tak seženu levnic, jo, to jako je logicky. No a to kakao stojí nějakých 170 korun, takže takhle jsme to nějak zkoukli všechno najednou a teďka asi můžeme ochutnat, já se na to docela těším, ochutnal bych tu jahodu. Ok, tak vezme nůžky a to. No, to asi ani nemusíme, takže si myslím, že ten sáček jde krásně rozbalit. Ty ho budeš rozbalovat, já to budu tady natáčet druhou kamerou. Okay. Ať si to užijou i diváci, k tomu přičuchneš a tak dál, takže můžeš. Takže já to takhle odtrhnu. Přesně tak. Tak to jde fakt dobře. Tam bude ten samozavírací zip. Přesně. Tak jestli tam je něco vidět. Není tam vidět nic, trošku můžeš možná tady vysypávat čistý stůl nebo do dlaně, to je jedno. O, takovýhle, jo, jahody. Teda oni to, já to cítím až sem. No voní úplně skvěle. Úplně jak čerstvý jahody, opravdu. Mně to připadá jako džem od babičky. Ty se ukáž. To je fakt vůně. Trošku mi to připomíná, trošku mi to připomíná rozinky. Já nevím, mě to i tou barvou. Od babičky, když má člověk jako. Tak já schválně ochutnám. Já si taky dám. Lukáš to taky. A je opravdu, nejsou jakoby sesklý, že jo? Nejsou sesklý, nejsou přeslazený, protože džem od babičky je vždycky jako naslazený, že jo? Takže přeslazený to není. Co tam i ty semínka? Je to dobrý. Což jsem ještě jakoby v sušených jahodách takhle necítil. Je to jako dobrý, no. Každopádně vím, že jich sníte jenom pár a budete asi předhný, protože to je docela sytý. No, jako je tam hlavně do cukru, no, takže jako 78% jsou jednoduchý sacharidy. Takže fakt jako na večer ten pitlík není celý ideální, no. Každopádně to výborný. Opravdu výborný. Jako dokážu si úplně představit, jak to hodím do toho tvarohu. Jo, jako když tady nějaký nechám. Nějaký si odvesu zpátky do Plzně a dokážu si představit, jak v tom tvarohu normálně ten tvaroh to ochutná, protože fakt chuťovka. Jako tvaroh, jogurt, tam si to fakt dovedu představit, i do toho mysli, protože vždycky v mysli, pokud si člověk koupí s ovocem, tak to ovoce je takový tvrdý. A necítíš tam opravdu žádný ty konzervanty, no, nic takového. No a tohle je prostě fakt jako, že si to i dobře koušeno, že to není jako jak vyschlý někdy jako v mysli, jak bývají ty rozinky a tak. Je to dobrý, není tam toho sice nějak extra jako moc, je tam tak půlka sáčku. Ale těch 150 gramů, že? Ale těch 150 jako... gramů a navíc ten sáček mám takhle, šup, zavřu a neuteče mi ta vůně krásná. To je hodně šikovný. Takže my vám děkujeme, že jste to zvládli až do konce. Napište nám do komentářů, jestli třeba používáte už chia semínka, jestli používáte nějaký sušený ovoce jako dochucovadlo do nějakých vašich jídel, třeba chia zdravých. No a určitě, na co se můžete těšit? Můžete se těšit na konzultaci s Lukášem a ektomorfem, což vás bude hodně zajímat, pač drtivá většina z vás chtějí třeba i nabírat. Píšete to pořád do komentářů. A tady právě uvidíte zástupce ektomorfa, který
s Lukášem vlastně spolupracuje a bude se snažit nabrat nějakou tu svalovou hmotu, že jo? Přesně tak, takže tak. Začali jsme vlastně teďka, je to klučina, která je 187 cm vysoký a má 5%. Přes 180. Je vysoký a má prostě 5% tuku. Opravdu je hubenej, vysoký, typický ektomorf a vy budete sledovat, jak Lukáš s ním bude dál spolupracovat a dál a pracovat. Taky, že jo. Samozřejmě vlastně já cvičí, taky, jo, já trénu, takže oboje. A co se můžete těšit dál, tak novým Master Fitnessu budeme si povídat na omega 3, omega 6 mastní kyseliny. Přesně, budeme tak. Říkat, jaký jsou poměry v jídle u nás v Česku, jestli je nějaký deficit, jestli je něčeho nadbytek, že jo, jak to vzít, funguje, jo? Z čeho to vzít, jaký jsou kvalitní zdroje, bude na to i nějaký odborný článek na zdravěkcíli.cz, takže určitě zčekujte tady v popisu videa ve zdravěkcíli.cz. No a my se na vás těšíme zase u příštího výživového speciálu. Mějte se fajn, čau. Díky za zhlédnutí, hoďte palec nahoru a čau.